Já to teď znala. Takže, no to je dobře. Já zase Ahoj, paní, já mám pojď si teďka vás, jo. Je kola trošku a ta paní čeká. No, však tady se musí koupat na všechno. Sledovat, jak vám to jde. A ty nebudete sportovat. No já nebudu sportovat dneska, ani zítra. Já budu koukat na vás, jak to umíte. To nemůžete sportovat. No, protože sem nepatřím, nemůžu. Nemám sem povolení, jako abych já mohla sportovat. Vy máte olympiátka? já jdu tady vždycky. Jo, ježišmarja, děkuju. Dobrý, ale špatný. Jo, počkej,